Ne, za ten včerejšek sa omlouvám. Počkej, mne nevadil ten včerejšek, ja som hovorila o niečom úplne inom. Tehotné ženy, kamoško, na to si zvykaj. Raz, dva, tri. Môžem? Nový seriál. Vidíte, jediná vec, ktorá nás boxuje, sú naše deti. A ja sa snažím, Týno, ale všechno, co řeknu nebo udělám, tak je z tvýho pohledu špatne. Sem máma ve středu v 21.30 na Joy Family.